Ja říkám, musíte sa naučiť také číst západní malby. Musíte sa naučiť číst také západní malby. Dokonce i italské tidy a tak dále. Ja som jednoho zavedl k svatému Petru a je tam Michelangelova pieta. A pán, vysvím, co to znamená. No, to je jasné. Smutek matky nad mrtvým synem. Dobře. A teď mě povídě se na toho slina. Je skutečně mrtvý? Jde krásné tělo, živé. A ta matka pláče? Ne, nepláče. Tedy ona je mrtvým synem, ale ona nevěří, že je mrtvý. A ona už věří, že vstane z mrtvých. Víte, kolik se tam dá přečíst, když člověk začne číst? Musí se začít číst. A tak potom přeju všem, aby se naučili číst obrazy. Nejenom východní, ale také západní a české a slovenské a italské, poněvadž krása spasí svět.